já vás vítám u dnešního videa, který se bude týkat nákupu z prodejny KiK. Zřejmě to bude trošičku delší, takže se pohodlně usaďte a začínáme. V předchozích videích jsem vám říkala, že mě zastoupení firmy KiK oslovilo ke spolupráci. Chviličku to sice vypadalo, že to nakonec neklapne, ale ano, nakonec jsme se domluvili a já jsem od nich dostala teda poukázky, takže jsem vyrazila na nákupy. Dnešní video teda bude z velké části spolupráce, ale jelikož než přišly ty poukázky, tak já jsem několikrát KiK navštívila a něco jsem si tam pořídila. A myslím, že by bylo zbytečné natáčet několik videí, tak jsem se rozhodla, že i ty produkty, které jsem si pořídila za svoje vlastní peníze, tak zařadím do tohohle z toho videa. Nebudu to nějak rozdělovat, co jsem si koupila za svoje, co jsem si koupila za ty poukázky. Rozdělila jsem to tak nějak podle kategorií jako dekorace, doplňky do kuchyně a tak. A už se nebudu dál vykecávat a vrhám se na to. KiK kromě dekorací a doplňků do domácnosti nabízí hlavně i oblečení a já jsem si sama pro sebe tam oblečení teď nekupovala, ale pořídila jsem tam tyhle ty roztomilý šatičky takhle s bodíčkem pro Adélku. Už jste je mohli vidět na fotce, měla to na vítání občánků. Kupovala jsem to takhle jako setík, je to vlastně jenom bodíčko a přesto jsou takhle šatičky s ptáčkama a stálo to 189 korun. Druhou věcí, kterou jsem tam Adélce pořídila, protože už jsme začali s příkrmama, je tenhle ten plastový brindák. Já mám spoustu brindáků látkových, ale blbě se to z nich pere, takže jsem vzala tenhle ten, který si dá omít. Vybrala jsem takhle tuhle variantu s ovečkou a s kuřátkem a stál 68 korun. Poslední věcí, kterou jsem tam pro Adélku pořídila, trošičku s předstihem, je nafukovací balonek s jedničkou. Mně se strašně tyhle ty nafukovací balonky líbily, ale já jsem líná to objednávat z internetu, takže když jsem to tam zahlídla za 25 korun, tak jsem neváhla a hned jsem ho brala. Od věcí pro Adélku se přesunu k doplňkům do kuchyně. Jako první vám tady chci ukázat tenhle ten plastový kelímek, který teda stojí 55 korun, je s motivem ananasů. Já jsem si ho teda sama nekupovala, já ho dostala v balíčku s těma poukázkama od KiKu, ale protože tady těhle těch sklenic mám doma několik a mám je strašně moc ráda, hlavně na léto, že vám do toho pití nelítají žádný vosy ani jiný hmyz, tak jsem vám to chtěla ukázat, protože mi to přijde skvělá varianta, zvlášť pokud máte menší děti a pro ně pravda sklenice nejsou moc vhodný. Nemůžu říct, že bychom měli málo nádobí, ale čeho máme málo, tak jsou porcelánové misky, protože když jsem tam viděla tenhle ten setík, tak jsem neváhala ani chvíli a hned jsem ho brala. Původně jsem jich chtěla vzít víc, ale už se mi nepodařilo spárovat, aby byl talířek a miska stejná, takže nakonec mám jenom pro sebe takhle tuhle tu zelenou variantu. Miska i talířek oboje stálo 55 korun. Ale abych nebyla solista, nekupovala si misku jenom pro sebe, tak jsem pak vybrala ještě takhle. V tomhle tom dekoru vybrala jsem dvě teda tyhle kaky a k tomu jsem vzala dvě takhle bílý, nechtěla jsem všechny ve stejné barvě. Říkala jsem si, že to bude vypadat hezčí, když budeme mít dvě a dvě. No a ačkoliv jsme to teda nepotřebovali a hrnečků máme dost, tak jsem přece jenom neodolala a k těm miskám jsem pořídila i stejně barevné hrnečky. Hrnečky i misky teda stály 45 korun. Co jsem pořídila se záměrem dát to na kuchyňskou linku, že do toho přijde mixér, ta nádoba k tomu, ten protein, prostě ty věci, které Lukáš denně používá, ale je línej to vracet na svoje místo, je teda takováhle bedna. Má takovýhle ošuntělej vzhled, je teda v rozměrech 42-30-18. Cena na vysačce je 219 korun, ale u pokladny mi účtovali jenom 189 korun a mně se naprosto tenhle ten ošuntělej vzhled líbí, takže doufám, že to na té lince bude vypadat dobře. Protože se nám po lince většině válejí i různý krabičky od čoju a mě už to opravdu nebaví pořád uklízet, tak jsem se rozhodla, že pořídím takovýhle box, kam všechny ty čaje přendám. Původně jsem chtěla ten samej design, jako měla ta bedna, kterou jsem vám ukazovala před chvílí. Bohužel měli jeden poslední kus a ten byl rozbitý. Takže jsem vzala takovouhle klasickou bílou variantu, která teda vyšla na 105 korun a buď ji tak nechám, anebo si s tím pohraju a ten ošuntělý vzhled k tomu dodám. Čemu jsem už pak neodolala, když už jsem kupovala box na čaje, byl tenhle ten stojan na ubrousky. Líbí se mi, že tady uprostřed je takhle závaží, že i kdybych to vzala ven a fouklnul vítr, nikam ty ubrousky neodletí. A tenhle ten box, nebo tenhle ten stojan na ubrousky stál 79 korun. Tady budu mít asi naprostý úlet, ale nemohla jsem si pomoct. Pořídila jsem tyhle ty velikánský kolíčky na prádlo za 55 korun. Samozřejmě je neplánuju používat na věšení prádla, ale když jsem je tam viděla, tak jsem si říkala, že bych je mohla přivrtat nějakým způsobem na stěnu.
stěnu a používat je na zavěšení útěrek, chňapek a zástěry. Buď je nechám takhle bílý, anebo je přetřu na tu mint barvu, aby se mi víc hodily do kuchyně. Každopádně tyhle ty kulíčky nabízely ještě v růžové barvě, anebo s nápisama shopping list a to-do list. Dál tady mám balení těch malých ubrousků, je to 25 na 25, když to rozložíte, jsou světle modrý, jsou na tom vyobrazený nějaký dortíky a tohleto balení stálo 20 korun. Věc, kterou jsem si dál pořídila a kterou jsem dlouho scháněla a je čistě ryze hodně praktická, je tenhle ten kuchyňský organizér, který se dá zavěsit na dvířka od linky. Strašně dlouho jsem to hledala, chtěla jsem si do toho ukládat houbičky, drátinky a nebo nějaký saponáty, nikde jsem to nemohla sehnat. Až se poštěstilo teda v Kiku, takže jsem ho hned brala a stál teda 105 korun. Kdo jste viděl předchozí nákupy z Kiku, tak si možná vzpomenete, že jsem vám ukazovala dost podobnou mísu, akorát užší a vyšší. A říkala jsem, jak jsem objevila svatý grál, prostě Ameriku v kuchyni, že jsou dozy, které mají tady v poklopu díru, aby se vám při mixování ta hmota vevnitř nikam neroztříkla po té kuchyni. No, tak jsem byla nadšená jenom do prvního použití, protože jsem zjistila, že metly u mýho mixéru jsou krátký a že prostě když tam to víko mám, že se tam na dno nedostanu. Tudíž, když jsem šla znova do Kiku, tak jsem zapátrala a ve slevách jsem ze 139 na 79 objevila tuhletu mísu, která je teda nižší, ale stejně jako ta předchozí má ve víku díru, takže doufám, že tady u téhle mísy už mi ty metly na dno dosáhnou. Pomalu a jistě opouštíme kuchyni, i když teď budou na řadě tácky nebo táci a vy si říkáte, že ty se používají hlavně v kuchyni, ale já s nima mám trošičku jiný záměry, třeba s tímhletím šedivo-bílým za 79 korun, tak mám takovou vizi, že by mohlo být uprostřed konferenčního stolku a na tom nějaká kytka, uvidíme, jak se mi to poštěstí, já mám vždycky nějakou vizi a pak zjistím, že v praxi to tak vůbec jako nefunguje. Další, který jsem si pořídila a původně jsem chtěla spíš, aby byl víc bílej než takhle hnědej, tak je tenhle ten tác, který stál teda opět 105 korun. Já jsem si takovejhle tác dlouho přála. Měla jsem vyhlínutý úplně jiný, který tam ještě v Kiku měli. Bohužel všechny ty kusy, které tam byly, tak byly poničený. Takže nakonec jsem vzala zavděk tady tímhle s tím. A buď ho teda takhle nechám, anebo si ho přetřu na bílo. Poslední tác, který vám ukážu, tak je opravdu ryze dekorační a jedná se o takovýhle plechový, který má vevnitř vlepený zrcadlo. Stál teda 55 korun, původní cena byla 219. A já když jsem ho tam viděla, tak jsem prostě neodolala a musela jsem ho mít. Protože už jsem ho zase ve svý mysli viděla na svém kosmetickém stolku, jak tam budu mít naaranžovaný parfémy. Takže doufám, že až to udělám a předělám si tady to zátiší, že to bude opravdu krásný. Jak už jsem nakousla, chci předělat to zátiší za mnou a to hlavně proto, že tady mám navrstvený ty krabice a mě to zabírá spoustu místa na tom stole. Má to jediný jeden důvod, proč je to tady tak navrstvený, protože ta kytka zakrývá ovládání od kotle. Je to takhle blbě uprostřed té stěny a mě to vadí. A nemám se tady jak jinak otočit, aby to ve videích nebylo vidět a prostě tam nebudu mít tu nevzhlednou ovládací krabičku. Vymyslela jsem si, že kolem náranžuju nějakou poličku. Dlouho jsem hledala a na Pinterestu jsem objevila tady tyhle cty. Takže když jsem je v Kiku ve výprodeji za 55 korun objevila, tak jsem okamžitě neváhala a běžela jsem s nima k pokladně. Původní cena teda byla 219 korun a já jsem se těšila, jak si to tady předělám. A pak mi došlo, že mají vlastně záda a že já tam tu krabičku nemám jak dovnitř skovat. Chvilku jsem si pohrávala s myšlenkou, že ty záda oddělám, ale než jsem se k tomu dostala, tak jsem navštívila Kik znovu a objevila jsem tam set těch poliček, který už teda žádný záda nemají, jsou tam tři a stály 279 korun, takže hned jak dotočím tohleto video, tak se k tomu chci vrhnout a chci si to tam nějak předělat, aby už to příště bylo hezčí. V předchozím videu jsem vám taky ukazovala zrcadlo klasický bílý kovový s lanovým závěsem, který visí přesně v tom místě, kde končí vlastně tady ten ořez toho videa. No a já jsem si to tak nějak promítala na té prodejně, jak to bude vypadat s těma poličkama a říkala jsem si, že se mi to asi moc líbit nebude. Takže jsem si rovnou pořídila i jiný zrcadlo. Je teda ve stejném dekoru jako ty poličky, je opět kulatý. Vevnitř má teda takhle poličku. Omlouvám se, jestli vidíte nějaký prach, ale já jsem to zrcadlo ještě z té prodejny nečistila a opět má takovýhle závěs. Tohle to teda není lano, to je nějaká koženka, takže doufám, že to nějakou dobu vydrží a že se mi to neurve a to zrcadlo nespadne. A cena tohohle zrcadla teda byla 279 korun. Na Pinterestu před spaním trávím opravdu hodně moc času a zamilovala jsem si tam i další věc, a to žebříky, na kterých jsou fotorámečky. A světe div se, objevila jsem podobný teda i v Kiku. Jsou tam teda takhle čtyři rámečky na fotografie, každý má jiný rozměr. Původní cena toho žebříku byla 349 korun, ale teď byl v akci za 139 korun, takže bylo jasný, že prostě odejde domů se mnou.
A rámeček na fotografii ještě jednou, tentokrát tenhle ten malej, který má teda detaily kytiček, výřez na fotografii ve tvaru srdíčka, já bych to úplně nemusela, ale nic jiného na výběr nebylo. Původní cenu nevím, já ho kupovala ve slevě za 25 korun, ale odhadovala bych tak kolem 55, protože za 55 korun byla původní cena i tady toho svícínku, má stejný dekor jako ten rámeček a ten jsem kupovala ve slevě zase za 25 korun. Ačkoliv je začátek července, tak v Kiku už prodávají podzimní dekorace. Já vím, je to strašně brzo, ale předpokládám, že v srpnu se teda dočkáme vánočních ozdob. Nicméně nedalo mi to a pořídila jsem si takhle dvě veverky, každá z nich stála 55 korun. Já už jsem si dělala podzimní výzdobu vždycky u sebe v pokoji, když jsem bydlela ještě u rodičů. A chtěla bych to tak nějak přenést i do toho baráčku a chtěla bych si vždycky na zápraží u dveří naaranžovat nějaký to zátiší. Takže chci použít tyhle ty veverky a jsem zvědavá, co s nima nakonec vymyslím. Spoustu věcí, kterou vám dneska ukazuju, jsem pořídila ve slevách a jinak tomu nebylo ani u těch dvou věciček. Mám tady tuhletu obrovskou želvu, která původně stála teda 55 korun. Já ji pořídila ve slevě za 13 korun. Vy víte, že já už jednu takovouhle želvu mám, ale tuhletu mám pro kamarádku. A stejně tak jsem ji tam pořídila i tenhle ten kaktus. Původní cenu teda zase nevím, ale opět stál 13 korun. V 25 korunách ve slevě z původních 79 korun jsem tam ulovila ještě tyhle ty tři kaktusy. Já teda jsem spíš na živý kaktusy, ale přesto jsem tyhle ty mě něčím okouzlili, takže jsem si je vzala. Ale už je u mě viděla kamarádka a tak nějak jako naznačila, že by o ně hodně stála, takže nakonec asi poputují k ní. O mně je všeobecně známý, že nikdy nemám dost košíků, nikdy nemám dost táců a nově taky nemám nikdy dost váz. Proto jsem si pořídila tyhle ty dvě, opět zase byly ve výprodeji. Větší váza stála původně 105 korun, po slevě 55, menší původně 55, po slevě 13 korun. A oni se takhle zdají, že jsou stříbrný anebo zrcadlový, ale když se na ně podíváte a zaměříte se na to, tak oni jsou průhledný. Což mi přijde naprosto krásný detail a prostě museli se mnou odejít, strašně moc se mi líbí. Velkou radost mám taky z toho, že jsem v Kiku sehnala tenhle ten přírodní provaz. Možná si teď někdo klepe na čelo, ale já jsem ho scháněla docela dlouho a on je popravdě docela dost jako drahej. Tady mám 4 metry, stálo to 45 korun a plánuju s tím omotat hrdlo nějakých těch láhví, který jsem tady našla a chci si s tou udělat svícny. Na Pinterestu je spousta nápadů, takže jsem moc ráda, že jsem ulovila aspoň jeden. Dál z těch praktických věcí, které jsem pořídila do domácnosti, tak jsem se rozhodla vyzkoušet tady tyhle ty samolepící nebo na suchý zip v cítě do oken. Protože soused má na zahradě sršní hnízdo a pořád sem lítají a já jsem z toho nešťastná, nemůžu si tady pořádně ani vyvětrat, aniž bych se nemusela bát, že sem ta sršeň vlítne. Takže jsem se rozhodla, že si je vemu a že je vyzkouším, stály 25 korun a rozměr je 130 na 150. Za 79 korun jsem pořídila i tuhle sadu razítkovacích polštářků. Nevidím tady žádný věkový omezení, ale řekla bych, že to úplně není vhodný pro ty nejmenší. Pro nás maminky, jak obtiskáváme ručičky do památníčku a nožičky, to úplně ne. Na to jsem to ale taky ani nepořizovala, já jsem namalovala do kuchyně obraz, dům se stromem a právě tady pomocí těch razítkovacích polštářků chci, aby listy toho stromu tvořily otisky prstů našich kamarádů, který nám tady na baráčku pomáhali. Takže na to jsem to pořídila, ale musím říct, že třeba tyhle ty světlý, žlutá, stříbrná nebo zlatá jsou strašně málo pigmentovaný a nejsou skoro vůbec vidět. Blížíme se do finále a já tady mám třeba i takovýhle balící papír se vzorem Magnolie, ten stál teda 25 korun. Kupovala jsem ho hlavně, protože jsem posílala neteři na tábor balík a chtěla jsem ho do něčeho hezkýho zabalit. Já prostě nesnáším balíky olepený izolepou nebo v nějakých igelitkách nebo tak podobně, takže vždycky se snažím to zabalit do nějakého balícího papíru a tenhle ten je dokonce oboustranný, což je mi hodně sympatický. Jsme úplně v závěru, já tady mám poslední dvě věci a ačkoliv mi přijde, že ten trend už pomalu upadá a že už se přesouváme zase někam jinam, tak mě to teprve oslovilo a pořídila jsem si tenhle ten polštář se vzorem Monstery, stál teda 105 korun a k tomu jsem si ze 105 korun na 75 rovnou pořídila se stejným vzorem i tuhletu deku. Tohle je pro dnešní nákupový video z Kiku v rámci spolupráce úplně všechno. Já doufám, že až to sestříhám, tak to nebude zbytečně dlouhý, že jsem se zbytečně nevykecávala. Taky doufám, že až to video poběží, tak už většinu těch věcí budu mít někde umístěnou, takže vám sem vložím nějaký fotografie, jak jsem to nakonec rozmístila a vymyslela. No napište mi, jestli chodíte nakupovat do Kiku, co nejčastěji tam nakupujete a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!